Dobrý den, vážení přátelé. Začínám nahrávat 290. video, kdy si povídám s Maruškou. Řekni mi, Maruško, co si myslím. Ano, ty moje rudo, jenom já a zvaní, přísahám. Tak mi, můj drahoušku, něco povídej. Mám od tebe velkou absenci povídání s tebou. Ty, můj rudo, tak musíš poslouchat a nejenom pracovat. Tak mi povídej teď, když to chci a mám čas. Je něco nového pro mě? Rudo, ty už všechno víš, tak bych jen vše opakovala. To nevadí. Tak mi pověz, co děvčátka a co je nového, ty všechno víš. Teď je u tebe, Rudo, Pán Bůh, a ten vede tvoje kroky a činy. Vím, Maruško, a co se stalo třeba ni u příbuzných, jak to vidíš? Ty, Rudo, dobře víš, co je chemoterapie, taky jsme věřili doktorům a teď už víš, že jenom zabíjejí lidi tím svinstvem, jako zabili mě. Ty už teď znáš všechno, co se páchá vědomně na lidech, a už ti řekli, že je mnoho takových doktorů, co toto dělají a co je čeká. Maruško, i já jsem se to dozvěděl pozdě, když už měl po chemoterapii. On je tam teď nahoře, co tomu říká. To, Rudo, nechtěj ani slyšet jeho názory na doktory. On je ve světle? Úplně ne. Proč úplně ne? Protože tam přezdívá doktorům, tak nemůže být s těma nejlepšíma hodnýma lidma. Úplně není ve světle, ale je na pěkném místě, protože častuje ty doktory slovy, kterému nenáleží, jak ti řekl Michal, i když jim to náleží, ale nám ne. To je to, jak jsem vám říkal v minulých videí, že nám nenáleží nikomu přezdívat. My si ručíme sami za svoje jednání, počínání a chování, co chceme a co nechceme. A podle toho je pak naše duše hodnocena. Ty to, Rudo, všechno znáš a předáváš to lidem, aby se to toho vyvarovali. On tu chemoterapii chtěl být. Ano, Rudo, to bylo jeho rozhodnutí. Tak víš, že si ručí za vše, co potom říká. Maruško, a jak jsi je častovala ty, že tě chemoterapii zabili? Ty jsi to dělal, Rudo, za mě. Já jsem ve světle, tak se musím vyvarovat toho špatného povídání. Tady je jenom láska a pravda. Ty jsi ještě na zemi,
tak se můžeš omluvit za to, co říkáš, a jsi čistý, jak ti řekl archanděl Michael. Tak teď, Rudo, co jsi povídal s Pánem Bohem, tak víš vše. Pán Bůh hlídá i tvůj čas, aby jsi přišel, než začne změna, a ten mumraj, čemu ještě lidé nevěří, co jim říkáš. Rudo, teď už je to na doraz. Pán Bůh s Amilem tě chodí učit až k tobě, když spíš. A víš, že spánek je hypnóza a oni tvoji duši učejí. Až přijdeš, budeš všechno znát, to se podivíš, co tě Pán Bůh naučil. No vidíš, Rudo, co ti toho napovídám. Co tomu říkají všichni, co mě znají, a učitele, a Pan Ježíš. Tak, Rudo, to by ti ten sešit nestačil. Pardon. Už máš popsáno přes půl sešitu na novo, co jsi už napovídal na videa. Tak, Maruško, teď si se překonala povídání. To až přijdeš, tě bude země bolet hlava, co ti napovídám. Tak to budu rád. Vím, že to bude jen to moudré tvoje povídání, a tomu budu rád, že mám tak chytrou Marušku. Tak, Maruško, teď dostávám od Pána Boha tu lásku nebeskou a od tebe taky. Tak si dovedeš představit, jak mám tady krásný život a co ještě v mých letech zvládám, když dostávám sílu a takovou krásu. Tak, moje děvčátka, už jste se těšili, že přijdu, ale jak vidíte, ještě mám plnit úkol pro lidi. Jestli to lidé pochopí, je na nich. Každý si ručí sám sobě za všechno dění a pak budou naříkat jen na sebe. Rudo, ale už stejně je to tak blízko, že už budeš muset přijít. Proč přijdu? Protože jsem rozdělil svoji duši a ta polovina duše bude pracovat k Pánu Bohu a ta druhá polovina duše bude na zemi, jak jsem vám už řekl, ještě nepřišel její čas odchodu domů. A Maruška toto samé udělala pro mě, ale zase z domova našeho z měsíce, rozdělila svoji duši a dělá mi průvodce tady na zemi. Proto čtěte veškeré vzkazy od ní. Ona mi předávala vše, co jsem měl vědět. Ještě chci říct lidem, čemu nevěří. A teď jsem vám to jako řekl, že jsem rozdělil svoji duši, jako to udělala Maruška pro mě. A ta moje polovina půjde plnit úkol k Pánu Bohu, a ta druhá polovina bude ještě tady na zemi, jelikož nepřišel ještě můj čas. No vidíte, já to můžu i říkat z hlavy.
Vím, že je to pro lidi nepochopitelné, ale naše duše rozhoduje a žije ten věčný život, to my nemůžeme jako lidé s tělem. Naše duše tělo odloží a jde domů na měsíc a tam projde procesem, co si zasloužíme. To ale se dovíte v namluvených videích, je jich dost. 0 až 90. Tak vám tady na zemi a tam doma na měsíci přeji vše nejkrásnější, co si zasloužíte, a budete vzpomínat, co jsem vám říkal, jelikož naše duše je moc chytrá a všechno ví. Ino, budete překvapeni, jak budete i mladí na měsíci. Budete tak mladí, jak si přejete, kdy jste byli mladí a šťastní tady na zemi. Tak vám prozradím zase příště něco, teď už máte o čem přemýšlet. Zdravím všechny lidi a nezapomeňte, za vše si ručíte sami. Pán Bůh nikoho netrestá, ten lidi miluje.